zpráva o narození Ježíška se donesla ke každému člověku jinak. Jedni ji slyšeli vyprávět, druzí se tu novinu dozvěděli od anděla, někteří uvěřili v to, co se psalo v moudrých knihách. A čtyři muže cizí zemí dovedla do Betléma hvězda. Poslouchejte s námi ten vánoční příběh o lásce, která přišla na svět, příběh známý i neznámý. Za nějakou chvíli, ale jsou tu lidé, kterým to musíme říci už dnes. Aby do Betléma stihli dorazit včas. Proto, moji anděle, ty poletíš do země na východě ke králi Melicharovi, abys mu ukázal hvězdu, která ho do Betléma povede. Já se vydám do země rozpálené žhavým africkým sluncem ke králi Baltazarovi. Ty přiveď na cestu krále Kašpara, který se tak trápí a hledá opravdové štěstí. A ty, můj milý, se musíš vydat vysoko, na sever, do země zaváté sněhem, ke králi Jonachsarovi, protože jeho cesta bude dlouhá. Thank you.
To jsem neviděl, ale píší to staré moudré knihy, nebo ne? Taková krásná veliká hvězda. A hvězda oznámí, že se narodil král králů. Musím si to pořádně rozmyslet. Mí poddaní, již jsem se rozhodl. Hvězda, která se ukázala na nebi, není obyčejná. Chci vyrazit na cestu. Chystejte dary, přineste vzácné koření a mirhu. Připravte karavan.
rovníkovým sluncem zkoumal hvězdy sluncem opálený král Baltazar. Tomu tak, ano, nová hvězda to zvěstuje. Narodil se král králů, spasitel a mesiáš, jak praví proroci. A já se mu chci jít poklonit. Sedlejte sluny, vezmeme sebou dary naší země, ovoce a také voné kadidlo. Vydáme se na dalekou cestu. Hvězda nás povede. Radujte se se mnou z té radostné zprávy. A jele mi do Kulumido. Thank you.
třetí král. On se vlastně nenarodil jako král, ale jako docela obyčejný kluk. A nebýt anděla, ani by se král nestal. V jedné vesnice v horách žili maminka a tatínek a malý kluk jménem Kašpar. Jednoho dne povídá tatínek Kašparovi. Už jsi, Kašpare, velký kluk a nemůžeš být pořád doma, jen pobíhat na loukách a pomáhat v hospodářství. Je na čase, aby začal chodit do školy, do města. Naučí se číst a psát a počítat. Když budeš jít do školy a budeš vzdělaný, budeš šťastný a spokojený a dobře se ti povede. Panečku, to se Kašparovi líbilo. Určitě tam navíc bude spousta dětí a on si tak bude mít konečně s kým hrát. Na druhý den mu maminka připravila čisté kalhoty a košily a ke svačině chleba se sýrem. Tatínek ořezanou tušku, pero a inkoust. Kašpar si do kapsy strčil jablíčko a vyrazil. Ahoj. Ahoj. Začalo Kašparovo neštěstí. Tolik se do školy těšil, ale každou přestávku se našel někdo, kdo na něj ošklivě pokřikoval. Kašpare, kde máš noničky? Kašpare, Kašpare, koupil rohlíka páre. Kašpárku, proč nejezdíš v kočárku? S Kašpary si nehrajou. Nenávidím rodiče, že mi dali takové jméno. Tady ten šťastný a spokojený nejsem a nebudu. A vám všem ukážu, že jsem z vás nejlepší. Ano. Ano, Kašpar se na rodiče doopravdy zlobil, že mu dali takové směšné jméno. A to tak moc, že se rozhodl, že ze školy uteče. A domů se taky nevrátí. Vypraví se do světa a stane se moudrým a vzdělaným mužem,
jak říkal tatínek. A pak bude šťastný a spokojený a dobře se mu povede. Půjde někam, kde je hodně lidí, zeptá se jich a on se uvidí. A tak se vydal do města na trh. Thank you.
Dobrý den, pane. Dobrý den. Dobrý den, co pak tady děláš, chlapče? Dívám se, jaký jste vážený muž, nikdo se vám nesměje. Jsem zlatník, jsem bohatý a velmi vážený. Tomu, kdo má zlato, se lidé klaní a nikdo se mu nedovolí smát. Je to jednoduché. A ty, pane, ty jsi taky takový moudrý. Vypadáš šťastně a spokojeně. Co děláš ty? Já jsem knihovník a hodně čtu. A pokaždé, když se něco nového dozvím, dělá mi to radost. A když... Kurva. A když jsem smutný nebo nespokojený, prostě si vezmu knížku a něco si přečtu. Je to jednoduché. Obojí je dobré. Taky bych chtěl být takový vážený a bohatý. I moudrý muž. A nevzali byste mě do učení? Tak je beru. A tak se Kašpar stal zlatnickým i knihovnickým učněm. Bydl se starým knihovníkem a každý den chodil do učení k zlatníkovi. A protože byl bystrý chlapec, brzy byl zlatníkem tak zručným, že mu široko daleko nebylo rovno. A po večerech přečetl mnoho knih. Čas utíkal mezi prsty a když po mnoha letech oba starci zemřeli, odkázali svůj majetek Kašparovi. Kašpar byl už dospělý a byl z něj teď bohatý muž. Koupil si dům a hrdě chodil po náměstí. Kupoval všechny knihy, které kde byly k mání. A četl, hodně četl. Dozvěděl se hodně věcí o přírodě, o lidech, o cizích zemích i o hvězdách. A každá nová vědomost mu udělala radost. Lidé si zvykli chodit pro radu za moudrým, bohatým mužem jménem Kašpar. A když té zemi zemřel král, lidé si vybrali za nového krále bohatého a moudrého Kašpara. A Kašpar vládl moudře a spravedlivě. A jeho lid byl šťastný, ale Kašpar šťastný nebyl. Stále ho mrzelo to jeho jméno. Kašpare, Kašpare, v Betlémě se narodí Ježíšek, král králů, spasitel světa. Jdi za ním, hvězda tě povede. Král králů, hvězda. Ano, to jsem četl v knihách. Půjdu za ním, přinesu mu dary, zlato. Vždyť jsem zlatník, snad mi poradí, jak být šťastný. A hned své královské rozhodnutí začal plnit a vydal se na cestu. Hvězda mu ukazovala cestu. Putoval už mnoho dní a nocí.
A když byl již kousek od Betléma, setkal se se svými královskými přáteli, Melicharem a Baltazarem. Tak krásnou hvězdu jsem prostě ještě neviděl. Hned jsem připravil karavanu, abych toho nově narozeného krále pozdravil. Jako dar mu vezu vzácnou mirhu. Ano, tak to stojí psáno v knihách. Hvězda, která se ukáže na nebesích, zvěstuje narození krále králu. I já vezu dary. Voné kadidlo. Já zase vezu truhličku zlata. Co pak bys mohl ty vést jiného? Ovšem, co pak nevíš, že tvé jméno Kašpar v cizí řeči znamená ten, který se stará o poklad? Kašpar se najednou rozzářil. Tohle nevěděl. Ten, který se stará o poklad. A najednou mu došlo, že nezáleží na tom, jak se kdo jmenuje, ale co dělá. A tak se tři králové společně vydali za hvězdou, která je vedla. Ale vždyť na začátku si říkal, že byli čtyři, tak kde je teda ten čtvrtý král? No počkat, máš pravdu. Málem bych na něj zapomněl. Abychom se dozvěděli celý příběh, musíme se vypravit na daleký sever, do země, která je po celý rok zavátá sněhem, kde žil král Jonachsar. Kosa, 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 k
Vidíte? Na nebi se ukázala hvězda. Velká zářivá hvězda. Je to podivné. V knize se píše, že ten, kdo se za tou hvězdou vydá, najde krále, spasitele světa. Já, král Jonachsar, se chci tomu novému králi poklonit. Vezmu dary, královský hermelínový plášť a vydám se na cestu. A tak se král Jonachsar vypravil z dalekého severu na cestu. Do saní zapřáhl soby, vzal všechny dary a vydal se za hvězdou, která šla před ním na nebi. Byl na cestě dlouho. Přešel hory, překročil řeky a prošel mnoho údolí. Šel sám přes mnoho měst, putoval pouští i přes hluboký les. Netušil, že v něm žijí loupežníci. Lidé dobří, pěkně prosím, nechte mě být. To si ještě uví. Kdo jsi a kam jdeš? Jsem král Jonachsar, z daleké země na severu. A putuji za hvězdou, která se mi ukázala na nebi. Neza... Pohleďte, vede mě k nově narozenému králi králu. Jak se psalo v písmu. Nezajímá! Nesu tomu děťátku dárky. Ty jsou pro něj. Vzácné kožešiny z mojí země. Dárky! Dárky! Seberu mu! Loupežnická kasko! Panžena nevychovaná! Nechte toho člověka na pokoji! Kluci, pomoct! Thank you.
lidé dobří. Děkuji vám, děkuji. Ještě, že jste měli zrovna cestu tudy. Kam vlastně jdete? Jsme pastýři a jdeme do Betléma. Viděli jsme anděla. V Betlémě se narodil Ježíše. Tak jdeme za ním. Za ním. Jsem král Jonachsar z daleké země na severu a putuji za hvězdou, která se mi ukázala na nebi. Vede mě k nově narozenému králi králů, jak se psalo v písmu. Jsem na cestě již mnoho dní. Ale teď, když jsem vás potkal, vím, že se to děťátko narodilo v Betlémě. Nesl jsem mu vzácné dary, protože to má být král králů. Ale ti lumpové mě dočista o všechno obrali. Nemám teď tomu děťátku co dát. Ale to nevadí. Podívej, pane, my jsme chudí a také mu nemáme skoro co dát. Jen pár kousků ovčího sýra a mléko. Pojďte s námi, králi Jonachsare, půjdeme společně. Tak je-li to tak, jak říkal anděl, nečeká to dítě na naše dárky, ale na nás. Thank you.
Ježíška se skutečně každému člověku donesla jinak. Loupežníci ji slyšeli vyprávět, pastíři se tu novinu dozvěděli od anděla, mnozí uvěřili v to, co se psalo v moudrých knihách. A čtyři muže z cizí zemí dovedla do Betléma hvězda. Že se vypráví jen o třech králích? Snad to bude tím, že král Jonachsar do Betléma přišel s pastýři. A snad proto, že neměl žádný královský dar, nikomu nevykládal, že je králem. Nebo možná pochopil, že není hlavní do Betléma něco přinést, ale vůbec tam doputovat. Nebo možná proto, že není vůbec důležité, kdo je bohatý a kdo chudý, ale kdo má dobré srdce. Yeah.
se všichni sešli u jesliček. Lidé zblízka i zdaleka. Děti, vesničané i lidé z města. Bohatí i chudí. Tři vzácní králové. Pastýři a někde mezi nimi král Jonachsar. A jestli tam nakonec došli i loupežníci a doopravdy Ježíškovi dar krále Jonachsara předali? No to je jistě... Vždyť v každém malovaném Betlému je postavička, která nese kožešiny. A všem bylo dobře. I král Kašpar teď už věděl, že zlato a peníze přinášejí moc. Že vědomosti a moudrost přinášejí radost, ale štěstí. Skutečně štěstí může přinést jenom láska. Samozřejmě pastýři. Jmenovitě Johanka Kolářová, Verča Kolářová, Nelča Borovičková, Vilém Čermák, Radek Jahoda a Tomáš Matějovský. Daleký sever by se neobešel bez polární záře, kterou nám zatančili Agátka Sršňová, Verča Mejstříková, Sárka Hladká, Markéta Jandová, Eliška Soukupová, Zuzka Křížová, Karolína Trušánková a Eliška Wagnerová. Bez andělů, kteří ukazovali všem cestu, by to nešlo. A tak pozdravme Kláru Kastnerovou, Aničku Alešovou, Kristýnku Nohovou, Andreu Poštolkovou a Viktora Čermáka. Krásně nám hlídají Marii a Josefa, Máju Boháčovou a Dana Spálu. Nejdůležitější osoby, které nás provázely dnešním večerem, jsou samozřejmě tři a vlastně čtyři králové. Melichar Petr Marinský, Baltazar Jáchym Fuchs, mladší Kašpar Školák, Michal Srb, vyrostlý a moudrý Kašpar Pavel Ciruk, a z dalekého severu, osoba, kterou jste možná do dneska neznali, Martin Janda.
slyšeli a vy nás dobře slyšeli a viděli, se postaral mistr zvuku Michal Král. A ten, kdo mu tam hrál, jsou naši výborní hudebníci. Filip Hlaváček, Šimon Sovák, Růženka Pecková, Karolína Krpáčová, Heidi Jaške, Martin Souček, Veronika Faldusová, Nelča Kupčíková, Andrea Honců a Ellen Dietrichová. Výtvarnice, která zajistila scénu, na kterou se koukáte, paní učitelka Nina Masáková. Program, který držíte v ruce, barevně ilustrovala naše úžasná výtvarnice Květa Halbichová. A tento příběh, který jste mnozí z vás vůbec neznali do takového konce, jaký jsme vám ho předvedli my, napsala úžasná naše scénáristka letitá Ludmila Bajerová. A dnešním hostem, který krásně četl, pan David Marisko jako vypravěč. Přejeme vám krásný večer. Děkujeme, že jste přišli, zachovejte nám přízeň a užijte si s náma ještě závěrečnou písničku. Našemu úžasnému knihovníkovi Zdeňkovi Postůlkovi a Zlatníkovi Samuel Lass. A protože si to zasloužíte, protože jste úžasné publikum, děkujeme vám, tak vám zaspíváme na závěr píseň, kterou možná někteří z vás znají. Takže když se v ní jako trochu poznáte, tak se k nám klidně přidejte. Thank you.
My vás máme rádi. A děti milujem. A protože jste všichni z hudebních tříd rodičové, kteří posloucháte to zpívání od rána do večera, tančení, myslím si, že všechny písničky, co zpívali vaše děti, jste si jistě tady s nima zpívali. Tak jednu, kterou my jsme neměli připravenou, ale pro vás to uděláme. Narodil se Kristus Pán. Jo? Tak si zaspívejte s námi. Necháme se překvapit vzájemně, se budeme těšit na viděnou a naslyšenou. Naschledanou.